Ahoj všichni! Dnes jsem pro vás připravil top 10 filmů tohoto desetiletí, které vás ohromí a zanechají nezapomenutelné dojmy. Za poslední desetiletí nám kinematografie přinesla mnoho emocionálních příběhů, které nás nutí přemýšlet, inspirují a baví. Připravte se a pojďme začít. Nezapomeňte podpořit kanál, dejte like, napište komentář a přihlaste se k odběru. Všechny filmy najdete jako obvykle v odkazech v popisu. A teď už opravdu začínáme. Film, který mě tento rok nejvíce ohromil, je Dokonalé dny. Film vypráví příběh staršího muže jménem Hirayama, který žije v Tokiu a vede na první pohled velmi nudný a rutinní život. Každé ráno vstává brzy, spěchuje se, snídá a jde do práce, kde uklízí veřejné městské toalety. Večer večeří a před spaním čte. Na první pohled může jeho život vypadat pochmurně, ale Hirayama je člověk, který dokáže najít radost v maličkostech. Vidí krásu v každodenních událostech a je vděčný za vzácné dary osudu. Osud však zasahuje do jeho dokonalé rutiny a přináší do jeho šedého, cyklického života zářivé barvy. Tento zvrat událostí spouští řetězec záhadných, nepředvídatelných a někdy nebezpečných situací, na které není Hirayama vůbec připraven. Minulý rok vyšlo mnoho skvělých filmů, mezi nimi například Barbie, Oppenheimer a další. Kvůli úspěšné marketingové kampani těchto filmů si myslím, že neprávem unikl pozornosti film Vrazi květinového měsíce. Příběh se odehrává ve 20. letech 20. století a zaměřuje se na slavný případ šéfa FBI Edgara Hoovera. Hlavní postavou je agent FBI Tom White, kterého nově vzniklé federální úřady vysílají, aby vyšetřoval sérii brutálních vražd indiánů v okrese Osage, Oklahomě. Tato oblast je bohatá na ropu, což se stává hlavním důvodem těchto zločinů. Hlavní podezřelí jsou vlivný farmář William Gale a jeho synovec Ernest Burkhardt, který se ocitá mezi láskou a rodinnými povinnostmi. Hlavní roli ve filmu stvárňuje Leonardo DiCaprio, který podává vynikající výkon jako jeden z podezřelých. Herecký výkon, jako vždy, nesklame. Rád bych také vyzdvihl herečku Lily Gladstone, která stvárnila DiCapriovu partnerku. Agenti FBI brzy pochopí, že rozsah zločinů daleko přesahuje jejich očekávání. Nalezení ropy nejen obohatilo místní obyvatele kmene, ale také je stálo životy. Film Všechno, všude, najednou přináší příběh Evelyn Wong, která se narodila v Číně, ale vede ztrátovou prádelnu v USA a žije v malém bytě, kde stěží zvládá svůj každodenní život. Do jejího života vtahnou problémy daně, manželská krize, péče o starého otce a napjatý vztah s dcerou Joy. Když se Evelyn ocitne na pokraji emocionálního vyčerpání, zjistí, že se může přesouvat mezi paralelními vesmíry a získávat vzpomínky a dovednosti svých alternativních verzí. Toto nečekané odhalení ji vtáhne do neuvěřitelného boje za záchranu multivesmíru před tajemnou silou. Tento film má všechno: komedii, černý humor, drama, sci-fi, dobrodružství i romantiku. Tvůrci tohoto dramatu vytvořili poutavý příběh o bývalém talentované fotbalistovi jménem Eddie Palmer, kterého stvárnil Justin Timberlake. V minulosti byl fotbalovou hvězdou, hrál za univerzitní tým a měl před sebou zářivou budoucnost. Trenéři mu předpovídali úspěšnou kariéru. Osud ale zasáhl jinak. Eddie udělal osudovou chybu, která vedla k vážným problémům se zákonem. Byl odsouzen k 12 letům vězení. Po odpykání trestu se Eddie vrací do svého rodného maloměsta s nadějí, že začne nový život. Nečekal však, jaké překážky ho čekají. Jeho život se změní, když potká 5letého chlapce jménem Sam, kterého opustila jeho matka. Eddie se ujme péče o tohoto chlapce. Jednoho dne, po incidentu, se setkává se samovou učitelkou jménem Maggie. Její podpora a laskavost na Eddieho hluboce zapůsobí a inspirují ho ke změnám v životě. Skvělý film o zvláštním dítěti a lidských vztazích. Doporučuji ke zhlédnutí. Film, který stojí za zmínku, je Země nomádů. V roce 2011 Fern, která nedávno ovdověla, přijde o práci v továrně kvůli ekonomické krizi. Rozhodne se prodat většinu svých věcí a za získané peníze koupí dodávku, aby mohla cestovat po Americe a hledat práci. Kvůli svému předdůchodovému věku často dostává od zaměstnavatelů odmítnutí a tak většinou přijímá sezónní brigády.
Cestuje z jednoho státu do druhého a spokojí se s minimálním komfortem. Fern stále potkává nové lidi a poznává jejich příběhy. Během této cesty znovu objevuje sama sebe a svět kolem. Přemýšlí o lásce, smrti, samotě a smyslu života. Film nemá klasickou stavbu příběhu s jasným začátkem, vrcholem a koncem. Je to meditativní vyprávění o životě, které připomíná nekonečnou cestu. Spolu s hlavní hrdinkou cestujeme, sledujeme krajiny a příběhy, které plynou kolem nás. Film nás ponoří do atmosféry putování, kde každé nové setkání a místo je příležitostí k zamyšlení a novému pohledu na život. Tento rok byl pro filmové fanoušky opravdu štědrý. Do světových kin se dostalo rekordní množství kvalitních filmů, vytvořených jak slavnými režiséry, tak talentovanými debutanty. Mezi nimi se objevily takové filmy jako Joker, Manželská historie, Tenkrát Hollywoodu, Parazit a další. Chtěl bych se však zmínit o méně populárním filmu Nebyli jste tu. Po roce 2008, kdy krize zasáhla všechny vrstvy obyvatelstva, mnoho rodin střední třídy ztratilo své stabilní příjmy. Stejný osud potkal i rodinu Turnerových. Ricky opakovaně ztrácel práci a vystřídal řadu profesí, přesto stěží zvládal uživit svou rodinu. Jeho manželka Abby pracuje jako pečovatelka na zavolání. Má zdravotnické vzdělání a denně se stará o několik seniorů. Navzdory neustálým obtížím nelze Turnerovi nazvat problémovou rodinou, i když jejich skromné příjmy sotva stačí na to, aby uživili sebe a své děti Sebastiana a Lizu. V touze po lepším životě pro svou rodinu se Ricky rozhodne riskovat a za poslední úspory koupí dodávku, aby se mohl ucházet o práci v prestižní společnosti. Nakonec uspěje, ale čeká ho mnoho nečekaných výzev. Zrodila se hvězda. Tato lehká a příjemná hudební drama od Bradleyho Coopera vypráví příběh o lásce a umění. Děj je poměrně jednoduchý. Chlapec potká dívku, dívka potká chlapce. Jackson, slavná rocková hvězda, se seznamuje s Eli, mladou zpěvačkou, která sní o dobytí světa showbiznesu. Zatímco Jackson má své nejlepší chvíle za sebou, Eli teprve stojí na začátku své kariéry. Mohli by spolu žít šťastně až do smrti, ale Jacksonovo iracionální nutkání k sebedestrukci to komplikuje. Eli je naopak pevná životní energie, ale její síla nestačí na oba. Film Zrodila se hvězda nezaujme jen poutavým příběhem, ale i hvězdným obsazením, kterému dodává zvláštní kouzlo. Bradley Cooper nejenže film režíroval, ale také stvárnil hlavní roli Jacksona. Tento snímek byl také debutem Lady Gaga hlavní roli ve velkém filmu. Zahrála postavu Eli, mladé zpěvačky s velkými ambicemi. Její herecký výkon i pěvecké schopnosti získaly široké uznání kritiků i diváků, což ukazuje, že Lady Gaga má talent nejen jako zpěvačka, ale i jako herečka. Wind River. Tento napínavý a poutavý psychologický thriller z pévky detektivky vypráví o mladé agentce FBI, která vyšetřuje záhadnou smrt mladé indiánské dívky v rezervaci Wind River. Každý rok na území indiánských rezervací mizí stovky dívek. Mnohé z nich se nikdy nenajdou, což už nikoho nepřekvapuje, protože dausné klima hor a divoká příroda mohou být někdy nebezpečnější než skuteční zločinci. Když však zkušený lovec Corey Lambert objeví v sněhu tělo dcery svého blízkého přítele, okamžitě si uvědomí, že tentokrát za to příroda nemůže. Vyšetřování této vraždy je svěřeno neskušené agentce FBI Jane Bannerové. Spojuje své síly s Lambertem, aby našli a postavili před soud ty, kdo jsou zodpovědní za smrt dívky. Výborný film, dynamický, nezdlouhavý a s hlubokým poselstvím. Rozhodně doporučuji ke zhlédnutí. Neviditelný host. V ději tohoto detektivního thrilleru jde o mladého úspěšného podnikatele Adriana Doriana, který je obviněn z vraždy své milenky, známé umělkyně a fotografky Laury Vidalové. Tento skandální případ získal velkou pozornost v tisku a televizi, protože Adrián byl nalezen na místě činu, ale nepamatuje si, co se stalo, jelikož omdlel po silném úderu. Přesvědčen, že se stal obětí spiknutí, se Adrián obrací na Virginii Goldmanovou, nejlepší advokátku ve Španělsku, aby prokázal svou nevinu. Během své kariéry Virginia nikdy neprohrála případ, a tak Adrián vkládá do ní velké naděje. Aby však případ vyhrála, je nezbytná úplná důvěra mezi klientem a advokátkou. To se stává problémem, protože Adrián má své vlastní tajemství, která skrývá před soudem. Pokud jste tento film ještě neviděli a hledáte něco, co vás opravdu překvapí, Neviditelný host je přesně to, co hledáte.
Toto napínavé drama vypráví příběh mladé ženy jménem Joy a jejího malého syna Jacka, které už několik let dáží zajetí malé přístřežku muž známý jako Starý Nick. Joy byla uvězněna celých 7 let, během kterých se snažila vychovávat Jacka v této stísněné místnosti a chránit ho před krutou realitou jejich situace. Jaké překážky bude muset Joy a její syn překonat? Podaří se jim dostat na svobodu? A jaký život je nakonec čeká? Abychom to zjistili, musíme se podívat na film Pokoj. Rozhodně doporučuji, protože tento film otevírá několik velmi důležitých sociálních témat. Nicméně, pokud nejste připraveni na film, který může být do jisté míry smutný, doporučuji jeho sledování na nějakou dobu odložit. V centru děje tohoto filmu stojí příběh mladého chlapce, který si už v raném dětství vytyčil jasný směr svého budoucího života a stanovil si konkrétní životní cíle. Avšak sotva vkročil na cestu dospělosti a začal se ubírat složitou a trhnitou cestou k vysněnému cíli, čelí nečekaným životním okolnostem, které mohou jeho plány zcela změnit. Přesto se hrdina nezastaví před ničím, co by ho mohlo oddělit od cesty ke světové slávě a uznání. Aby dosáhl svého vzdáleného cíle, aktivně hledá účinné způsoby, jak realizovat své ambice. Štěstí se na něj usměje, když ho jeden z proslulých dirigentů pozve, aby se připojil k jeho orchestru, který je považován za jeden z nejvýznamnějších zemi. Zrealizovat tento důležitý krok se mladík prsně ponoří do své práce, aniž by bral v úvahu, co se děje mimo jeho umělecký život. Jeho mentor, vidící jeho touhu po úspěchu, to často využívá, nutí ho překračovat hranice možného. Ale je mladík připraven i nadále plnit náročné, občas až příliš složité úkoly svého vedení, zvlášť když se dozvídá o skutečných temných úmyslech svého mentora? Děkuji, že jste byli se mnou. Doufám, že vás tento seznam filmů z posledního desetiletí ohromil a přidali jste si nové tituly na seznam povinných k vidění. Všechny filmy si můžete prohlédnout na odkazu v popisu. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru kanálu, abyste nezmeškali nové epizody. Napište do komentářů, které filmy na vás nejvíce zapůsobily a které tituly byste podle vašeho názoru měli zařadit do dalších výběrů. Děkuji za vaši podporu a těším se na setkání v dalším videu. Také můžete napsat, co by se dalo změnit prezentaci samotného videa.